Hned to bude, já tě musím natočit, Libo. Vybral jsi z vánoční stromek. Přece, po té naší velké akci, jsi jediná, která si koupila velký stromek. Musíš mě ukázat tam, ten, než je tam, mám tam ten druhej. No. Musíš mě dát, abych si mohla vybrat, víš? Tak pojď, tak jdeme se podívat. Pravé ruce je určitě lepší a já ti ho normálně, ty si ho můžeš tady potom prohlídnout. Já si myslím, že toto je strom číslo 1 a toto je strom číslo 2. Jo? Tak uděláme anketu na internetu a podle toho si Liba potom vybere, že Libo? Tak a teďka mi dej, prosím tě. Musí tam být tady vidět červený rec na té pole. A tam tě nevidím, tady jo, rec? Musí být rec na tom, na, tam. Jo. No, tak si mě prohlídni, tak Buf mě donutil, abych natáčela. Ano, ano. Takže natáčím náš stromek. Ano. Buf mě donutil, abych si koupila stromek číslo 1, který je vlevo. No, z tvé strany. Stromek číslo 2 je tento. A i paní prodavačka. Paní prodavačka není prodavačka. Paní šéfová od stromečku říká, že je taky lepší. Takže stromek číslo 1 bude koupen. Zpracovali jste mě. Kolik to bude? No to změříme. Aha, až bude tam. To bude asi 3 metry. No bude, no to se dá dělat. Jo, jo. Paní ti to napíše, pak ti dá takový lístek na přepravu, víš? Ten nestrácej. No, ten... Kvůli policii, víš, kdyby nás chytla, že vezeme jasně, stromek. Jasně, máme takovej motač na strom. Ne, to... Oni s tím mohou mít problém, policisté. My ne, ale policisté určitě. Já to povezu vlakem. No to nevadí. Aha, vy tam máte víru, no, tři, no. No, tak máš... Tam to vodám, tam to chceme odříznout. A jo, to je tam ten... To se 310 korun. To se bude zase nepečtem. Takže stromek, tento stromek číslo 1 pro Libu, až do Hrušovan u Brna pojede. Až do to bude jeden z nejvzdálenějších. No. No, do Hrušovan u Brna. 310 korun, Libo. Liba jde platit. Ano, ještě. No, snad to tam bude vidět. Jo, je to vidět. Já jdu zkontrolovat, jestli jsi to zaplatila. Dobrý den. No, včera tady neměli ten propambután, jsem říkal, že se mají pořídit. Dostáváš, že byste? Dneska se dalo zavírat dveře, včera. Aha. Liba vytáhla své úspory na Vánoce určené. Poslední peníze. Tam se podíváme, kolik tady utrželi. Moc ne. Moc ne. To je ono, jo? Většině nespokojení majitelé peněz. Jak to? Kdy to máte jo? Všechno, kdy to máte tady za zadkem? To není jen tak za zadkem. Ale máte to skoro pryč všechno, ne? Nebo ne? Jo, že tenhle ten ceník je nový a že už některým lidem vadí, že to je 20 korun dražší, jo, než bylo uvedeno na internetu. A přitom došlo k omylu. No. Tak nemyslete si příští rok, to bude stejné. Ty jsou nachystaný na další roky. Ty budeme rádi, když dorostou. Takže jinak nebudete je kácet, ani to vám já neukradne. Jak má být takový vysoký asi, jak on má být vysoký? Když porostou do cesty, tak se budou muset odstranit. Takže se vyčle někam do školy nebo tak, že? Nebo do kostelů Petrov a Pavel chce tak 11-metrový, 10-metrový no. Stromy, tak to se dává taky. No, já jsem asi dnes v kostele, dohodal. Asi ho někdo odřezl na zahradě, protože ho tam zavazal. No, ty jsou nachystaný, ale včera už tam byli lidi a tady ty vánoční strom označený, tak už to pižlali a volamovali z toho chvojí. To je výzdoba. To se líbí. Já jsem teda přiznal, že jsem taky teda byla ty noží, která je jiné, ale to bylo na stromku, který je tam úplně už upížlavý, jo.
A navíc stojí na úplně na chodníku, takže si můžeš rozhodnout, jak chvíli bylo na chodníku. Takže když to začne růstat, jsem tam se chodí. A i se svíčkou si to tady můžeme koupit. Za 150 korun a i se svíčkou. Tam tam je ty tři věcíčky, která fakt teda můžu. A já jsem se teda mužky, já jsem to krásně odstíral. Dejte se. Ano, a zde si natočíme, co je zde zakázáno. Počkej, jsem tady nezapomněl. A i toto je tady zakázáno. Vlastně všude je něco zakázáno v tomhle baráku. Tohle bývala telefonní ústředna z toho ministerstva vnitra, tady byl červený kabel. A jo, tak to je. To dám na internet, toto? Ne, opomeň se to dávat na internet, a to až. To viděl. A máš na střeše... Hele, já se ještě pojdu podívat. Jak to tady, co tady zbylo, víš, co vybírá ještě, když tak si to, počkej na mě chvilku. Tady ještě zbylo pár stromečků, dneska do 16. hodiny se to bude prodávat. Tady se taky něco vleče. Malinké, no to jsou tak pro mě. Pár stromečků ještě zůstalo pro poslední opozdilce, kteří si ještě můžou zakoupit. Zbytek, jak jsme slyšeli, jde do kostela v Jílovicích. Tam jsou větší, ty teda už jsou na něco jiného. Tady probíhá velká debata nad stromečkama. Copak, nějaká ženská má dojem, že mě musí honit, nebo co? Tak naschledanou, jak si to užijte u slivovičky doma pěkně. Ale ten je malej, prosím tě. Tak si ho kup taky, no. A kde ho máte tady takový ve stromečky? Nejdou lidi kupovat stromečky.